Já vás zdravím, dámy a pánové, u další epizody. 14krát jsem se, nebo 15krát jsem se zabil, teďka takhle vypadáme. Mám statistiky efekt prázdného 15. A teď si s ním tady můžeme promluvit a on nám dá další levely. Tak, získat skutečnou sílu. Tak. A ukáž, přidáme to tady nějaký sloty na nalazení. Teďka takhle. Že bysme něco dali sem. Furt nic. Furt mám sloty nalazení 0. Tak to teda zatím teda sem dávat nebudu. Takže to tady dotáhneme na sílu. Ještě jeden nám dá. Wow. Tak. Síla 30. Tak. Docílili jsme. Přesně. Tak. Byl maximální počet. Už jsme vyčerpali. Tak. A ono, až se tady sem vrátíme později ve hře, tak tady bude stát další NPCčko. A my se můžeme vydat teda na cestu, máme level. Koukám, nemám žádný souly. Neříká nic novýho a občas něm takhle promluvím tady během hry. Tak. A vydáme se teda cesta obětování. A jdeme na to. Tak přátelé, tady je to jednoduchý. Tady jsou tyhle ty enemy. Jakmile oni vytáhnou, takhle se jim jakoby roztáhnou ty křídla, tak jsou daleko nepříjemnější. Agresivnější, jo, takže pokud možno co nejrychleji vždycky zabít, než se jim dostáhnou ty křídla. Tak, tady se vydáme sem nahoru. Tady si dáme plunging atakem, zabijeme. Teď to tady obejdem a udělám to, že tady poběžím nahoru, tady zabijeme tohohle toho mage. Důležitý, poněvadž ten jakmile tady na vás, jakmile začne křičet, tak tady svolá všechny ty ostatní a budou mít aktivovaný ty křídla. Tak, a to určitě nechcete. Oni se tu pak seběhnou. Tak. Tady jsme si získali ten náš Butcher Knife. Tady se již tak potkáte s tím NPCčkem teďka, pokud jste tu nebyli. Tady byl nějaký armor, tuším, pyromancerský. Tak, zbojnické párové líky jsme si zde vyzvedli. Tak, běžíme zpátky. Tady tuším jsme vzali sekiru. Tak, a teď se vydám tady doleva a jakoby nahoru. Tady si to přibáfnu trošku. Tady jsem nahoru, tak. Jo, první toho, tady ten spinká. Tak, pěkně tady si to jenom dovyzbíráme. Tady úlomek titanitu. Tady odsaď se dá plunging atakem zničit tyhle ty dva, co tady stojí. Já je skipnu. Tak, vrátíme se tady zpátky, takhle. Přátelé. Tady pomaličku, tady na krajíček, tady a tady opatrně spadnu dolů, jo. Slyšíte, jak teďka on zakřičel? To je přesně ten moment, kdy on tam... Tady jsou ještě dva čukly.
Tak. Vem si z lahvičku. Jo, Mornův prsten, to je, to přidává boostí vlastně zázraky. A tady tu knížku si můžete odnést tam ve svatyni, tam to odnesete tý dívčině. A rozšířit, můžete si na to koupit nějaký další zázraky. Tak. Mrzkat, tady toho taky. Oh, pozor. A vidíte to? Oni jsou pak agresivní trochu. Jo. Tak, tady jsme si je vymydlili. Tady tuším je ještě Ember. Tak. Si tady vymydlete. Může vám z nich tady spadnout tady zbraň, tady kosa. Je docela dobrá, ale nepadlo nám tu z nich nic. Tady si zapálíme ohniště. Tak, vyplníme si. Tak, přátelé, tady si promluvíme NPCčkama. Anri z Astory. To proběhnu. Všechny, projdeme všechny dialogy. Dobrý, tady prokecáme s hrácem. Modrá hlídka jsme dostali. Ten už vyloženě začíná být holou. Vůbec ne. Tak, jo, tady je další kovenant, jo. Modrá hlídka. Tak, abyste byli policie. No a v podstatě, co jsme s nima tady promluvili, tak vy je tady můžete zabít, když byste chtěli. Nicméně, když je zabijete, tak oni jsou součástí toho třetího tajného konce, takže my je teďka zabíjet nebudem. Tady si plunging atakem spadneme na... na milého pana vesničana, tady si vememe duše. Tady opatrně spadnu tady dolů. Tak, se na vás nagruje ten čokl. Tady si máme další kamení. Tady jsou takový obrovský kraby, zatím se jim vyhneme. A proutíme si to tady kolem. Tyhle ty jsem nemyslel, broučáky. Tak, tady byl takový enemy, velký. Poison máme, koupil jsem si. Ne, nekoupil. A já jsem myslel, že jsem si koupil na poison. Takže vem si tady úlomek titanitu. Tady bude ještě jeden chlapík za rohem. Že opatrně, když k němu přijdeme. Možná se jim dá dát i backstep. A nepřišlo mi, že by šlo jim dát backstep. Tak tady, když přijdete tímhle směrem, když půjdete, tak tam se dá strašně špatně rolovat. A navíc vás tady napadne krab, z kterýho padne, když ho zabijete, tak z něho padne prsten. Ale my se tam ještě nevydáme, my se vydáme sem. Jsme pěkně pojznutý. A já nemám nic, jo. Prostě jsem si tam měl koupit u babči mech.
Tak, to máme vlastně šermířský zbroj, už byste začínali vlastně se šermířem na dexteritu. Tak, tady se mu dá takhle vyhnout, když jsme ho obešli, tady jsou párové meče, s kterýma začíná. Tak, tady se dá takhle sebrat. Tak, tady je uhel, ten doneseme kovářovi. Tak. A já se ho zkusím zabít. Já se mu dá ty pery. Tady na těch schodech, já na těch schodech, to vám garantuju, mu nedáte backstep, jo, teďka. Klidně, jo, dám si heal, zkusím mu dát pery. Jo, vlastně tenhle, já nemám pery na tenhle štít, tenhle štít nemá pery. Tak. Vidíno, občas z něj padne třeba ta jeho zbraň. Tady je shortcuta, kterou si otevřeme až teprve z druhé strany. Tak, a teďka, aby se nám to šlo líp, tak se portnu zpátky k ohništi. Navíc aspoň se zbavíme toho poisonu škaredého, že? Tak. Jsem opět ready. Tak, a teď se vydám tady doleva. Kde je vesničan? A tady jdou vesničení. Tak. Jo, na tohle pozor, jenže to fakt jako, to oni, když takhle do vás rozjedou, tak to strašně bolí. Tak, a teď se vydáme tady takhle doleva, tady si vezmeme předmět. Tady si pozbíráme pár předmětů, jo. Takže tady. Zabijíme si brouky. Další. Tady další brouky. Lomek titanitový. Tak a teď tamhle je pejsek, ještě tady si to obejdu z téhle strany, takhle půjdu tady doprava, tady takhle opatrně, běžíme, běžíme. Pejsek jde za náma, si nás naagroval, ale nevadí, zapálíme si oheň. Tak, nemusíme si sedat. Ještě si to tady trošičku půjdeme doprojít, tady si zabijeme pejska. Olala, tady je pár vesničanů, bacha na ně, teď se pozvedaj. Oh. Je schopný nás zabít, jo. Jo, dobrý den. Opa, backstep. Tady vidíme. Máme skomírající duše. No, když už jsme tady u toho, tak já je tady zmasím. Tak, tady je ještě, jo, pozor. Se tady různě jak jako poflakujou. Tady veleštít s párem draků. Tak, tady se nám jeden zvedne. Dobrý. Tak, a tady odsud, přátelé, tady máme krabíka. A já se tady pokusím, tady zvednu předmět. Jo. Což je štít s travním vzorem, nám známý, který přidává na staminu. No a to máme tak tady jakoby vysbíraný, tady jakoby kolem.
Jo. A ještě nám tady zbývá to, co je na druhé straně toho jezera. A tady všude po tom jezeře. Takže děláme to následovně. Tady se zase vrátím zpátky. Tady se dá jít samozřejmě ještě doleva oblast, ale to si necháme na později. A já se posadím k ohništi. Podívám se, jak jsme na tom. Když bych si chtěl nandat palici, unesu, hele. Tak já si dám velkou palici tady, poněvadž krabíci tady jsou docela náchylný na oheň. Tak, máme nějaký bomby, máme tady na oheň, tohle použiju. Tak, dám si ještě ember. Tak, a vydáme se, přátelé, nejprve tímto směrem. Tady si vezmu předmět. Tam dál nechodíme zatím. Tady duše. Tady další předmět. Zelený květ. Běžím sem dovnitř. Tady bude další příšerák. Takže běžím doprava, jo. V první řadě doprava. Vezmu předmět. Těžká ta palice. Musím si vyndat ten. Tak, tady máme kapuce, čaroděje. Tam byl prstínek, který zkracuje dobu kástění kouzel. Teďka ten, co jsme si tady našli. Tak, většinou tady, ano, už jde po mně ten kráb. Tohle ani nepotřebujeme zabíjet nějak extra. Čekáme si, až on se tady trošičku se stáhne malinko. Tak, přátelé, a teďka udělám to, že poběžím tamhle tím směrem. Tak, tady vemu předmět, což je armor. Tak. A teď tady jsou dvě NPCčka, které se nás budou snažit. Hop. Tady si slezeme na žebříček a jen tak jako na kraj, jo? Takhle. Tak, a oni spadnou dolů, hele. No, tak jaké počkáte, až tak dáme si heal. Takhle oni spadnou dolů, tam se krásně zabijou, jo, my se slajdneme. My jsme si ušetřili čas a nemuseli jsme, tak, tady velká palice a velemeč. Až koukneme na to. Velká palice unesem, tak si vezmeme velkou palici, poněvadž s ní tady to a vele meč, ukaž co to chce za statistiky, tady je, aha, to nemáme na to, 16 dexteritu, tak to dexteritu, tady je ohniště, můžeme si ho rozsvítit. Tak, a ještě tam máme pár věcí nahoře, co potřebuju teda dodělat, nebudu si sedat, aby se mi to tady znova nenaspawnovalo, že? Tak, pěkně, už jsme nahoře, jo. Tady si akorát doběhnem, tady je homebona, tuším. Z domovu. Tak, v podstatě tady zase vidíme, jo, tady jakoby zase shortcut, ale tady se nedá projít, ale odevřeme si to tam v dalších dílech. Tak. Teď jsme si tam našli ten armor. Tady tenhle ten zbroj padlého rytíře. Jo. Takže, jo, to má takovou tu skvělou kapucu. Tu. Já si ji teď dávat nebudu, protože bych byl zase moc těžký. Tady doprava akorát si doběhneme pro předmět. Další velká duše. Tamhle duši tu si pak ukážeme později. Jak na to, tak tady už to máme teda vyzbíraný, je tady ještě pár věcí, které potřebujeme udělat a to je v první řadě tady potřebujeme zabít, máme toho kraba, co je vzadu.
Tak, už se na nás našteloval panáček. Výborně, tak tady ho nalákáme. Už jde, už jde. Jo, pryč. Teď nás napadl ještě invader, jsem na něj úplně zapomněl, že tady bude. Tak si na něj počkáme na invadera, až přijde. Zatím ho nevidím. To je, tuším, NPC, invader. Jo, on tam hlídá vlastně to kouzlo, takže potřebujeme zabít nejdřív toho kraba. A pak... Tady je. Hele, tady je. Tak, jo, dostali jsme jeho zbraň. Dokonce nám padlo i to. Tak, dám si oheň. Tak, a potřebujeme zabít toho kraba. A on je kde? On je tady. Jo, tady se takhle hezky sekne. Jo. Je pěkně seklej tady teďka, ještě si dáme klidně hýl, nemusíme se bát. No jasně, jsem čekal, že mě zabije. Tohle se nám tady tak hezky bubnul. Nevadí, přátelé. Teď už tady nebudeme mít toho invadera, nebudou tady ani ty dva. Akorát jsem teda přišel o Ember. Jinak na ně palice funguje líp, jak mám právě ten butcher knife, tak na ně funguje líp, jakoby ta palice mi přijde na ty krabíky. Já si tady zkusím dát ještě takhle. Mám poslední na oheň. Tak kdyby bylo nalákat, takhle zase sem. Ten velkého močálu a úlomek titanitu nám z něj vypadl. Oh, krásná práce. Tak, vidíte, a tady ono, kdybyste přišli sem, tady se s ním fakt dá špatně, hodně špatně bojovat. Tak, kniha pyromancie velkého močálu a tady kapuce zaklínače. Dopozbíráme si tady pár věcí, co tu je. Tak. Tady máme co? Tady máme zelený květ. Tak, já myslím, že to je všechno. Tady s tím, tady tohodle z toho blázínka já skipnu. Tady a myslím si, že jsme si to tady vyzbírali pěkně. Prošli, přátelé, zajedu si dolů tady k ohništi, udělám si safe a budeme pokračovat dalším dílem. Mějte se krásně, přátelé. Na viděnou.